jako, promiň. To je kurva dlouhý. Já mám jenom jednu otázku. Jak Asiati rozhodnou o tom, kdo je gay? Cože? Počkej, přeskočíme to. Hele, přeskočíme to trošku, že to je tohle dlouhý, jak píča, musíme A přeskočit. nudný, jako kámo, tohle jsou úplná, nevím, to napsala nějaká těhotná ženská, ne, ty vole. Moje, musíme se Jako přesunout. promiň, ale tohle píčovina, Musíme se ne, přesunout. mě to nebaví, nepřijde mi to vtipný, nepřijde mi to ani hloupý, přijde mi to prostě nudný. Přesuneme se ke šťavnatější části. Okej, já tady zatím budu popíjet. A pak hnedka jdeme hrát. Počkej, moje asi. OK, tohle je pěkně kurva teplý. Tohle je kurva teplý, tohle je mega teplý. Jako to mi bylo jasný od začátku, ale tohle. Tohle je dlouhý a teplý. A to jsou Jako, ne. sorry, ale ty ztráta času tady to. Tohle je dlouhý a teplý, to se mi Ty nelíbí. už tam radši ukáž fotku Korduse, vole. Ty vole, to už Ať všichni viděli. zvracejí všichni. No, to je pravda. Já nemám rád dvě věci. Teda takhle, kombinace dvou věcí. Teplý zvládnu. Dlouhý zvládnu taky, ale teplý a dlouhý. To je prostě moc. Redované, já mám žízeň jak svině, já mám úplně splávek, ty vole, po tom čtení. Kde je moje pití, ne alko? Bože můj, já jsem úplně vyschlý. Ne, to mi nedávej. Ty nechceš pít Kurva. panáka. Jako, Už pojďme dohrát tu mafii. některý z... Já jsem tam půl hodiny jsem mlátil s policajtama. No, protože jsi idiot, no. No, možná, ale ty policajti mě vždycky vypnuli na jedničku. Tak už to pojď dohrát, už Však tady hrajeme jedu, tak Radované, drž kurva poslední hubu. misi, ty hrajeme tak Stream hodinu. jede teprve 3 hodiny a ty už tady zase brečíš, protože ty vždycky přijdeš a přebereš hnedka první hodinu. Ne, ale už mě to nudí. Tebe nudí všechno, protože jsi ožralý kokot. Ne, to ne. Ale... No tak však, co dělám asi? Jedu dole na misi, co po mně chceš? Podezřelý asi 1,80 m, vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Já ti dám průměrnou postavu, mám skvělou postavu. To je mají, kam vlastně my jedeme? No jasně, musíme zaplatit Brunovi, že tomu ještě furt dlužíme. No a jakože to byl sakra tučnej úrok, protože máme mu dát 55k. Já jsem docela překvapený, že vůbec takový prachy máme, no. Tak když vymlátíš ty vole do Jakože... Jaký saby? Nic se nevypnu sem nic. Sorry ty vole, já se to nevyznám. Já jsem akorát, já nevím, jestli se něco zapnul nebo vypnul, já jsem tady měl plný ruce práce s tím, že jsem četl nějakou dlouhou homopovídku. Normálně ty povídky jsou homo, ale jsou docela krátké a jsou vtipný. Jakože jsou super nechutný, ale to je docela vtipný. Tohle bylo prostě dlouhý. Ale dobrý, v pohodě, teďko zpívá Elvis. Jo, tohle je Elvis, ale. Kde pak byl ten židák? Ten byl někde tady. Díky, Darkmane. Jsi odpověděl na moji otázku. Tady dnes byl ten židák. Jo, to je ta ulička k Brunovi. Přesně, to si pamatuju. Facebookový terorista hodil 50 korun, díky. Ukáž, co tady máme.
To je sračka. Ten knírek je sračka. To je z Minecraftu, ne? Jo, proč... Proč, ty vole, proč Radovanův fotr vypadá jako Radovan s knírem? Tak to je... Ne, nemůžeš si dělat srandu z mýho táty, to můžu jenom já. Tak si určitě, já vám to ukážu, jo, okej, tak jste mým. Ne. Tak to vypadá, teď to seš ty, vole, akorát s knírem. Tak seš čurák. Takhle vypadáš normálně. Tak seš čurák prostě. Ale ty vole, ty tam seš akorát s knírem. Ty vole. Promiň, proč jsem já ten slimák a mám tam můj, proč je tam moje hlava na slimákovi? Protože jsi slizoun. Jo, tak to jo, to sedí. Hej, potřebuji mluvit s Brunem. Máš prachy? Jo. Tak pojď dovnitř. Máš štěstí, už se chystáme zavírat. Ná, už je tady. Dobrý večer. Máš pro mě peníze? Nebo si chceš nechat dluh ještě prodloužit? Tady to je. Musím přiznat, že tohle mě poněkud překvapilo. Slyšel jsem, že jste měli nějaké komplikace. Ano, měli. Slyšel jsem, že je Henry mrtvý. Je mi to velmi líto. Izraku, spočítej to. Takže byl ten váš malý podnik úspěšný? Izáku, spočítej to. Prachy jsem přinesl, ne? Správně, přinesl. Ale celé město je teď vzhůn nohama. Číňané si myslí, že na ně Italové zaútočili, tak se chystají udržet na Vinciho. To není dobré, vůbec to není dobré. Nemá to nic společného s tím, proč jste si půjčovali peníze? Sorry, Bruno, ale potom ti nic není. Děkuji, Izáku. Vypadá to, že tvůj dluh je splacený. Ani nevím, jak se jmenuješ. Vito. Vito, jak? Vito Scaletta. Scaletta? Jednoho Scalettu jsem znal. Musím ale říct, že tobě jde splacení dluhu mnohem lépe než jemu. Za něj to musela udělat jeho chudá žena. Takže tátovi si půjčil peníze ty. Tátovi? Jaký otec, takový syn. Vidím, že se ti to nelíbí. Ale já ho nenutil půjčovat si, že? Stejně jako jsem nenutil tebe. Kdybys někdy potřeboval půjčku, víš, kde mě najdeš. No jasně. Ty bys mohli dojít tu pomstu fotrovskou. Fotrovská pomsta, už jsme zabili Dereka ve přístavech, teď ještě zabijí Žida, co mu půjčil peníze. Je to tady. Poslední kapitola, Radované. Nemohl jsem spát. Všechno bylo špatný. A jenom se to mělo zhoršovat. Dřív nebo později vyjde pravda na povrch a potom po nás půjde kromě Číňanů a Vinciho i Falcone. Takhle jsem si to nepředstavoval, když jsme začínali. Snil jsem o penězích, kárách, ženských, respektu, svobodě. Sice jsem většinu z toho získal, ale dostal jsem k tomu i vězení, život v neustálém strachu a krev svých přátel. Vyhýbal jsem se tomu, dokud to šlo, ale nakonec mě to začalo dohánět. Už to byla jenom otázka času. Neserte mě, nebo vytáhnu pouchačku a vlítnu tam mezi vás! Mrdat pánové na zdravičko. Tohle je nejlepší alert, který jsme kdy udělali, ty vole. Jak ještě přes ten megafon. Neserte mě! Jak to prostě zařve, ty vole, Serža. Já jsem si zrovna panáka dal. Tak ty už nic se nedostaneš, ty svině. Já jsem mám dalšího. Radované, přestaň chlastat, ty alkoholiku, ty máš problém už. Už není sranda, jsi druhej sejč. Už dost, už nesmíš pít, já ti to zakazuju. Jo. Každopádně. Pan Sejčus hodil 5 kilčo, mrdat pánové na zdravíčko. Já jsem to věděl prostě, hej. Že Sejč přijde, Radované. Já si mama šla spát.
Ty, to je prostě... Hej no, Sejus, já věděl, že on přijde, že to načasování bude perfektní. Kolik je? To není ani půlnoc. Ještě není ani půlnoc, máme spoustu času na Vietkonga. Do prdele, to máme spoustu času na Vietkonga. Celou 3/4 hodinu. Tak, každopádně, Sage, díky moc za 5 kill, čo? To dáváme, no. Tak pojď, Radované. Ty slabko. Vypil jsi dneska mnohem míň než já. Cože? Já bych byl tak 10x víc než ty. Dobře, dobře. Kurva. Kolik jsme dneska vypili, už Radované? A 1,5 flašky, ty alkoholíku zasranej. Dáš si ještě jedno? Ne, teď ne, Radované, už dost. Kámo, já si chci dneska požírat jako prase. Chceš se dneska požírat jako prase? Jo. Pojď sem, pojď, řekni to tady. Řekni, co dneska chceš. Já si chci dneska požírat jako prase, ale úplně do sraček, že půjdu domů, tímhle takhle, že silnici půjdu. Takhle. Zleva doprava. Ok, to můžeme zařídit. To můžeme zařídit. Hej, čo, to je dohoda, jo? Já budu hrát, Radovan bude za mě pít. Jo, halo? Vito, tady Eddie. Hele, potřebuju, abys... Nech mě hádat. Potřebuješ, abych hned přišel a přinesl si bouchačku, viď? Pro jednou ne. Karlo tě chce vidět u sebe v planetáriu. Říkal proč? Ne, radši tam ale hned padej, nenech ho čekat. Měj se, Vito. Planetárium je finále. Observatoř v Hillwoodu, tu poznáš, Radované. No možná ne. Ne, tam já nebudu, já bych musel, ne, ale vem si jiný oblek, nebudu v tomhle tom obleku. Já budu hrát, ty už jenom piješ. Já, počkej, já hraju mafii. Pane Skaleta, mohl byste prosím nasednout? Hej, staříku, pojď se zvrátil. Vlez do toho zatraceného auta. Hned. Kde jdeš tak myslel? Ale tohle je... Tohle je náš přítel, pan Chu. Tak jo, co se sakra děje? O co jde? Jde o tebe. Pěkně si to posral. Začal si skurvenou válku. Nemám tušení, o čem to mluvíš. Neser mě, chlapče. Už jsem z tohohle biznisu zapomněl víc, než ti budeš kdy vědět. Polovina našich chlapů je mrtvá, polovina chlapů pana Chu je mrtvá a teď po nás všech jdou federálové. Kvůli tobě. Leo, poslouchej. Ty poslouchej. Nebýt mě, už by se o tebe někdo postaral. Takže budeš poslouchat, co ti teď řeknu, a budeš poslouchat pozorně. To, co jsi udělal v čínské čtvrti, to bylo kvůli tomu buzerantovi Henrymu, že jo? Věděl jsi, pro koho pracoval, když zemřel? Myslíš, když ho rozsekali? Pracoval pro federály. Byl to skurvenej práskač. Proto lidé pana Chu udělali, co udělali. Proto teď jdou federálové po Karlovi. Ale já na své přátelé nezapomínám, Vito. Pomohl jsi mně, já pomůžu tobě. Vybral jsem si pár laskavostí a zajistil ti jednu jedinou šanci napravit to. Fajn, poslouchám. Zbavíš nás Karla a všem nám pomůžeš. A když odmítnu? Tak zemřeš. Frank a zbytek komise tě chce mrtvého. Stejně tak pan Chu. A navíc jsi označený jako práskač. Myslíš, že to Karlo ponechá jen tak být? Jsi chodící mrtvola. Kdy? Hned. Každá další minuta je minuta, kterou mají federálové. Je zalezlý v té své observatoři. Víš, že se něco děje. Carlo Falcone má spoustu špatných vlastností, ale hloupost mezi ně nepatří. Tak dobře. Zastavte auto. Pamatuj, kluku. Tohle je tvoje poslední šance. Poslední šance, Radované.
Chceš si odehrát zabití Karla Falconeho? Já si chci odehrát poslední misi v Mafii, kterou jsem nehrál, ale chci si ji odehrát v kovbojském obleku. Nebude kovbojský oblek, ne? Sorry. Takže tak v tom tak si to hraj sám. V tom případě to jdu dohrát. Rvane, nemůžeš být tak uhanutej do píči, ty jsi horší a horší s tím alkáčem. Nejdřív... Ne, já jsem chtěl do píči. 4 mise dneska. Máme tady 4 kapitoly, dneska jsme hráli. 3. Tak 3. Tohle je třetí. Každou kapitolu chci kovbojský oblek. A poslední misi v Mafii. A ne, ty si necháš tady tu bundu. Já si kurva kovbojský oblek bych jdu dohrát misi. No to ale nezáleží. Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Totálně profesionálně skicár Radovan Memekapa. Bajty, díky za 50, hej. Totálně profesionální Radovan mím. A je, to zase někde bude. No to Radovane, nedívej se, zavři oči. To nesmíš vidět, zavři oči. Tohle je největší sračka, jakou jsem kdy viděl. To je píčovina. Tohle je tak kurva špatný. Tohle je taková sračka, čete, že vám to ani neukážu, protože tohle... To je ubohý. To je tak, to je přesně tak, to je ubohý, Radovan to řekl správně, hej. Tohle je... Já... My jsme prostě... Ne, to necháš bejt, to jsou moje. Tak pojď hrát. Dělej! Pojď sem, kurva, a pojď odehrát tu finální misi. Ty jsi buzík, no dobře. Nemohl jsem se... Já tě normálně tak moc vypleskám po tomhle streamu, kurva. Čede, kde je ten hype? Tak, no, takhle se mi to líbí, no ještě konečně, na tom budeme hrát v něčem normálním. Zdravím pánové, nechcete poslat link na tu fanfikci do chatu nebo ji dát zítra na stránku? To bylo. Znělo to jako dost kránžefest. Na kopu ti prdel a ještě na tom vydělám. Já dohrám poslední misi, král. Tak mu tam hoď ten oblek, dé. Tak. Teďka si jdu zahrát poslední misi v Mafii 2. Jo. A jsem rád, že si ji zahraju. Vylez ven. Nesílet. Já ti tam dojedu, abys to nerozmrdal tady. Kurva, strhejte. S tím souhlasím, dojeď tam. Ty si to pak vystřílíš. Počkej, takže ty si... Jenom proto, abych ti nesil 4 Pringlesy, tak si tu misi opakoval. Ne, protože ty jsi tady podrážděný kokot, vole, který furt chce. Já chci oblek. Víš, jak ke mně chováte špatně. Radovane, drž píču, pojď sem. Kámo, pojď sem. Říkám ti, když můj kámoš, ne, drž hubu. Ty drž hubu. Drž hubu. Drž kurva píču a nech mě mluvit. Nech ty mluvit mě. Svině, drž hubu, já ti zlovím prsty. Já budu mluvit první. No, ok, tak mluv. Já si chci, kurva, Mafii 2, kterou jsem v životě nehrál, no. Tak si ji chci, kurva, dohrát v kovbojském obleku. No. Ty říkáš, jaká je to super hra, jaká je to národní hrdost, tak mě jinak, kurva, dohrát v kovbojském obleku. Jardo, pojď nám sem dva velký. Radovane, já ti říkám, skladba. Že když můj nejlepší kámoš chce kovbojský oblek, tak prostě dostane kovbojský oblek. A tohle je můj nejlepší kámoš od malička, do prdele. Přijdeš sem, rozstřílíš ty zmrdy. Já jdu na to. S kloboukem. Já tam jenom tam dojď. Dojď tam. Dojď tam, no. Rozjebem to, ty. Přesně tak. Ups. Dobrý, v pohodě. Normálně tam dojedeme, klídeče. Co to tady zpevujou? Kokoti zasraný. Pusu, ne, žádný homovtíky. Dopadne to ještě hůř než s tím Pornhubem, ty vole. No, to radši neříkej dvakrát. Tak moment, já tam dojedu,
pak se k tomu hnedka dostaneme. Ježiši, dobrý. Jo, počká. Ta observatoř je docela daleko, ale v pohodě, já tam dojedu. Nejímavu, prosím tě. Momentík, kvíjek. Ještě kousek. Ještě kousek. Tady projedeme okolo našeho oblíbeného obchodu, který si vykradl jenom jednou. Na dvakrát. No. Tak, a jedeme nahoru. Do té, hezky do té čtvrti, kde jsou ty bohatý kundy. Kde žije Sage. A Cartman. Asi. Ženská. Pojď. No, sorry, ale... Připlatil. Ona se připlatila tobě do cesty. Já jsem tady vytáčel, tyjo, takový luxusní kopec. Ona jede ještě, ona jede z kopce, ona to má jednodušší. A stejně to do mě narve. Je trapný. Pohodě, tohle urvem. To je jak když jedeš v mofiničce, kdy jsou fakt ty kády takový... Jaký jsou? Jaký jsou. A jedeš na Oak Hill. A jsi rád, když to vyjedeš. Když to vyjedeš 20, tak jsi frajer. Tak. Musím si jenom spravit auto. V pohodě, naštěstí po týhle misi už auto potřebovat nebudeš. Takže tohle je poslední jízda v Mafii dvojce, Radovane. A jaká černá držka, Angel. Krž hubu, ty rasisto. Tříleté dítě v Africe dítě brečí, prožívá krizi středního věku. Jinak zdravím společně s mou společnicí Zelenou Vílou a Grlov. Jsme tady. Tak, Radované, jsi připravený na poslední misi v Mafii dvojce? Ty vole, úplně jsem na to natěšený. To je dobře, tak, ale nejdřív. Francis Pritchard. To je postava z Deus Ex, by the way. Hodil 75 korun. Zdravím, pánové, nechcete poslat link na tu fanfikci do chatu? Ne, nechceme, protože to je naprosto odporný a proti všem našim přesvědčením. Každopádně, díky Cartmane za 100 korun, tak mu tam hoď ten oblek. Hotovo. Sejus hodil. Líťo. Radované, tvoje oblíbená skladba. Co to je, do píči? Tak jo, ještě. To je nějaký Japonec, ne? Ne, já vám pustím moji oblíbenou skladbu. Počkej, no, jaká je to oblíbená skladba? A ne, já jsem ji slyšel včera poprvý a poslouchal jsem ji hodinu dokola. Okej. Okay. A bylo to tam, bude to Prago Union. Ale ne, která? Tohle jsem včera poslouchal hodinu. Dej to rovno do té dobré části. Jo. Thank you.
Ty vole, no tak pojďme do pěná. Já možná jsem moc, ale ty jsi nejvíc. To jsem vždycky. Každopádně, jo, pane Seiji, díky moc za takovej, za takový obrovský love. Prostě jsi nesklamal, prostě Seiji tady 2 hodiny říkal. A tady to máš. Seiji 2 hodiny. Počkej, tohle je za všechny slova. Seiji prostě 2 hodiny tady říkal, že a já jsem byl na odvykačce, já už nepiju, čuráci. Já už prostě sorry, ale už jsem mrtvej. A potom přijde a hodí tady takové love. Takže hej, pane Seiji. Dneska jsme toho vypili fakt moc za krátkou dobu. Už to cítím. Každopádně Seiji. Ještě tady máme třetinu. Neukazuj to, ještě musíme hrát ještě taky. Máme třetinu. Ještě musíme hrát taky Vietkonga, takže. No tak lidi, smažte se, třetinka. Rasi.cz 100 bitů, díky moc pane za 100 večku bitů, hej. Quinn hodil 50 korun, proč 3leté dítě v Africe brečí? Prožívá krizi středního věku, jinak zdravím společně. Tady už smrdí ta tráva. Drži žubu, kurva. Žubu, kurva. Já se snažím.
nemůžu. Radovane, drž už hubu. Já se snažím. Už dost, už dobrý, už v konec. Už prostě. Už dost, jako byl dobrý vtip, ale už ty vole. Já už jsem se pak nesmál tomu. Ty pičo, mám slzy, vole. Oh. Dost už jej, kurva. Každopádně, Gwyn poslal díky za tu 50, proč tříleté dítě. Dobrý, ne? Už se tak, hrabě hodil 100 bitů, píčo radované, ty jsi dneska kus chlapa. Darkmind hodil 666 bitů, díky moc pane, hej. 666? Díky za ty 3 šestky. A Ondřej hodil 50 korun s nějakým odkazem. Co to bude, Ondřej? Vy jste už skutečný darebák. Uaa. No, tak díky já. Už jste někdy chytil dobrý chlap jako, jako opravdový superhrdin Cinky Linky. Už jste někdy zkoušeli převlék. Ne. Cinky Linky. Ne. Dobře. To je tak blbý a nudný. Jako že budu muset naučit. To jsou nějaký, to jsou český mýmy, Radované, tomu nerozumíš. Ne, já bych to někdy naučil, ale. A ještě na tom vydělám. To je už třetí stream, kdy brečím smíchy, až mi to teče, no kapa, zhulenej Radovan. Nadarmo se neříká, že smích je nakažlivej, a grlul a grlul. Pane Aizins, díky za 50, to už je třetí stream, kdy brečím smíchy. To jsme rádi, hej. To jsme opravdu rádi. To jsme rádi, protože... Čede, tyhle ty streamy jsou upřímně gameplayově vždycky sračka. Jak ty vole, když jak já hraju, ale já se třeba hodinu se vládím. Tak to vezmu hrát rundu. Jo. Je to tam! Dobrý večer. Pšt, držu už je po desátý, kurva. Čere, tyhle ty streamy jsou gameplayové možná sračka, ale... jako, jestli se u toho aspoň trošku bavíte, tak co k tomu říct, jo? Každopádně Aizins, díky za těch 50 korun. A Martin hodil líťo. Martine, ty nevíš, kolik toho máme společného. Ty taky házíš líťa na streamy? Nebudu to dál rozebírat. Martine, prostě jenom děkuju moc za takovou šílenost. Dobrý večer, Martin. Díky za to. Martinu. Počkej, to baráka si dám. Jsi mi naboural auto! Naboural jsi mu auto? Jo, okej, jasný, sorry. Dojď mi na tu misi. Tyhle, ty jsi mi dal plnýho, já to nedám. To je zalítě, to je plný. Hele, já to vypiju a pak jdeš hnedka hrát, tam už máš hnedka tu finální misi, už jsem tě dovezl, kde máš být. Okej. Martine, děkuju. Na Martiny. Já. Tak jdeme na to, jdeme hrát. Už jsem pěkně na mrtku. Fakt jsem pěkně na mrtku. Vyžrali jak prase. To byste nevěřili. Pardon. Hrabě 771. Radované, tříleté dítě. Afrika kapa. A dík za 100 bitů, ale vůbec to nechápu. Nevadí. Jdu na to, snad nepotkám žádný policajty. Protože jsou to zmrdi zasraný. Jo, jsem tady na konci. Ale úplně na sračku jsem, fuck.
To se dojí na ten Bitcoin dneska. Co říkáte na hokej? Dneska jsme těm Slovincům dali, ty vole, škoda toho jednoho gólu, no. Mohl si Mrázek udržet čistý konto, ale tak nevadí. 5-1 je furt dobrý skóre. Furt jsme na tom líp, než naši bratři slovenský, že jo? Který možná, já bych se nedivil, kdybyste... Proč jste si vzal antibiotika v 6, keď jsem vám ich předpísal? Já bych se nedivil. Nazdar, chlapi. Pacient, hej, aby som prekvapil, šéf tě chce. Jo, já ho chci taky vidět. V tom kovbojském obleku to sluší, jak se mě. Tak jo, tady máš. Chytrej vy to. No ale s těma Slovákama, jako kluci, co to hrajete? Vy hrajete úplný hovno. Úplný... Do prdele. Au. Úplný hovno hrajete. Kluci slovenský. Tak ale vem si nějakou zbraň. Dobře já. Tady ještě nějaký zmrt, ty vole, toho jsem vůbec nevšiml. Jo, včera s tím Norskem, viděli jste to. Normální člověk by to vypnul, já jsem teda koukal až do konce, ale to bylo hrozný. Tohle ještě horší než ten včerejší play s Norskem. Pardon, já se polepším. Kiško, do prdela, počkej, čekej Kiško. Ty vole, vem si zbraň, deble. To je čurák, ty vole. On si vezme zbraň a míří tady. Mi to úplně přejelo. Cože, celý sto prošel z 19 11. Jak to sakra hraju? Takhle já to hraju. Kámo, já to nemusím projít na nejtěžší obtížnost z 19 11. Já to hraju takhle. Přesně takhle to já hraju. Teď jste to viděli, jaká to hra. Není zač hoši, tak ještě do druhé nohy, D. Počkej, běž pryč, běž, jak dám pryč? Jo, kontrolem. Já jsem na podruhý čůrák, ale protože tady koukám na ten chat zasranej. Fakt nic nepište a já to odehraju jak pán, nic nepište. A je to odehraju, že se z toho normálně poserete. Momentíček. Thank you.
Ten debl přebíjal! To vidíte. Vidíte to, já to prostě zvládám. Jenom musím být napitej. Takový dalekohledu, já myslel, že to jsou nepřátelé. Téměř, téměř. Co? Já jsem takový čůrák zebilní. Takový čůrák jsem. Nebo vůbec si teďka koukat na ten váš chat do prdele, zasranej. A to je jenom výmluva, teď jsem to posral. Tohle se nepočítá. Tohle se nepočítá. Do prdele, já jsem čurák. Já jsem, ne. Omlouvám se, já se vám fakt omlouvám, protože teďka to hraju úplně debilně, užilej jako kot. A teď se vám fakt omlouvám, protože tahle smrt byla zbytečná. To si dělá prdel, když jsem ho střelil tak 4x. To jsou pleje. To jsou pleje, že já se za to stydím. Promiň Vojto, ale teď jsem udělal takový pleje, že se za to fakt stydím. Ale jako stydím, že fakt se za to stydím, protože... Mám to vzít? Už asi po sedmý mě tady zabili! Mám to vzít? Co po sedmý? Po osmý, mě tady zabili. Mám to vzít? Já to dám. Kdyby Slováci nehráli tak špatně na tom mistrovství světa, tak to dám. Ale za to můžou prostě ty špatný pleje od našich východních bratrů. Dám okay. Si to. Já na to nemám. Já to nedám. Zahraj to, já se teďka stydím. Já to bys měl. Fakt se stydím teďka. Pšt, drž hubu, vypadni. Já to vezmu. Utíkej, běž. Zahraj to, Vojta. Já to zahraju. Zahraj ten tu zahradu a pak mě pust. Jo, dobře, tak jo. Já si jenom vyčurám a jsem zpátky a ty to určitě dáš. Vevnitř tě k tomu pustím. Pohoda. Padej. Okej. Tak. Máme samopal, doufám, že jo. Hej, čere. On je fakt strašně nachcenej. On je fakt strašně nachcenej. Jako jestli dneska budeme dávat toho Hvětkonga, tak to budu hrát jenom já. Protože on je fakt už hodně v prdeli. On už jako ty vole, už se chová i tak. Každopádně, jsi tady aspoň přeštu, co tady přišlo. Martine, děkuju moc za ten litřík. Hrabě hodil 100 bitů, díky moc, hej. Mira zhodil 2 Ečka. Proč jste si vzal antibiotika? Ty vole, no tak, každopádně díky za ty 2 Ečka. Hrabě hodil dalších 100 bitů, děkuju. Martin hodil 666 korun. Není zač, hoši, ještě do druhé nohy. Já už radši nebudu chlastat a už by tady nikdo neměl pít, protože... Do prdele. Namikadze Naruto, díky za 11. měsíc, dobrý skurvej, radované, už to nelám, chci Vietkonga. Já k tomu musím sednout, dohrát to a dáme Vietkonga, protože jinak dneska fakt nebude. A já chci dneska dát Vietkonga, opravdu. Sorry, že to trvá takhle dlouho, ale to jsou holty páteční streamy. Pan Patis, 100 bitů, dohraj to, jinak se k Vietkongu nedostanem. Jdu na to, čede, jdu na to. Takže sorry, já už ho k tomu radši nepustím, ale už jako fakt má dost, takže podle toho to vypadá, já to ještě zvládnu. Doufám teda. Moment, oni mě zabijou, i když jsem v krytu. Jo, do prdele. Já jsem na kraji toho krytu, tam mě ještě furt sejmou. Já musím hnedka switchnout na Thompson.
a zajebat je, protože tam nabíhají hodně rychle gundy. Chyba začátečníků. Kde je ten prasák? Momentíček, já chci Thompson, který má 50 nábojů. Dobrý. To je první ryb, to je první a poslední ryb, čede. Dobrý. Co tady ještě máme? Jasný, broku, tuhle sračku. Jeden. Teďka už to zvládnu. Pohodička. Ty vole, frajer se ještě rozjel, ne, že ne? To je magor, to je magor. Ale pičů má dost čket, vy je jebať na slovenský hokej, DX-nepotradované LUL. Dobrý, já to mám pod kontrolou, čede. Já jsem v klidu, Radovan možná ne, já to zastřílim. Zmrde jeden, padej dolů. No vidíš, jak to jde. 9 nábojů. Není problém, jenom svičnu zbraň a jde dál. Tyhle, on tam fakt hodil granát, to je buzík. Tyhle, teď mě fakt málem zabil. Já nevím, jestli Radovan zvrací, možná jo. Sage zhodil 2K. Sage, ty jsi absolutní, absolutní magor. To nejde popsat jinak. Píču má dost, když vyjde jebat na slovenský hokej. Hej, jako fakt, on už nemůže pít, jakože, já jsem mu to říkal, já to, víte co, jako Radovan, prostě, já dokážu uvažovat tak nějak aspoň trochu dopředu, že když prostě pijeme hodně těch panáků, i když prostě přicházej, tak pak budeme úplně v hajzlu a ten stream půjde do hajzlu, ale Radovan, limonádka, pohodička, ale dobrý, v klidu, já to odehraju. Díky moc, Sage, za šílený 2K, teďko to prostě odstřílim a Vietkong už je připravený. Tak, to je vončo. Lukáši, co mi to posíláš? Lukáš, moment. Agreus Vietnam War flashbacky. A někdo už tady udělá... Někdo už dělá mýmy z tadyhle z toho streamu? Jste rychlí, čere, jste rychlí. Tak pojď ti, svině. Doufám, že ho stihnu vykropit, než mě sejme. To je idiot vypatlanej. Dobrý, jsme vevnitř. Nejde to, hej čete, nejde to zas tak špatně, když u toho sedíme, a nebo jo? Myslím, že to jde. Ježiši, tady jich se... OK, dobře, nic jsem neříkal. Nic jsem neříkal, tohle to je dost těžká pasáž. Protože ty svině mi tady můžou střílet do nohou. A to musím oběhnout rychle. Já až prdel, ne? Kolik jich sem běží? To nedávám. Já potřebuji místo, kde se budu krejt. Já musím zaběhnout rychle do krytí, protože tady mě jinak rozflákají strašně moc. Ty vole, on to vyběhne. Jinčí prasák toto. Oh.
Dobrý, drž to. Mě stejně trefuje, to je prase. A tady chcípnu. No jasně, že jo. Sorry. Tady, já nevím, kde se tady mám přesně crate, upřímně. Já si to nepamatuju tak dobře, tu mafii. Tady to chce, možná na druhé straně to bude lepší. Tady je víc místa. OK, tak teď už fakt hraju jak Radovan. Minodle, díky za 100 bitů. Co kdyby si vždy Radovan, vždy dal panáka každou hodinu? Každou hodinu by to bylo v pohodě, ale on si to takhle nedokáže rozložit, bohužel. Tohle by šlo. OK, dobře, už mám techniku. Už to mám vymakaný. Tohle už byly jasně poslední. Ty vole, já tady podehraju takovej dobrý play a hnedka dostanu mazanýho parchanta, tak se mi to líbí. Do piči! Oni fakt vybíhaj. Oni vědějí, že jich je hromada, já jsem jeden. Ještě jedno. Už vím jak na to, jenom to musím odstřílet. Co si děláš, prdel ze mě? Ty vole, já končím s touhle hrou. Hej, jestli mě to jde takhle blbě, tak si nedokážu představit, jak by tohle vypadalo v podání Radovana. To by muselo být, jako tady bychom skončili. Ještě jeden je tady za tou vitrínou. Tak. Teďko naběhnou další, ale už jsem ready na ně. Dobrý, v klidu. Blbeček dostal jedničku. Je Radovan v pohodě? Mám ho jít zkontrolovat, čede? Ale já to jdu radši zkontrolovat, jo, protože tam je nějakou dlouhou dobu. Já myslím, že tam zvrací, ale jdu to čeknout radši, jo? To je takovej kokot, hej. Radovan, hej, čede. Radovan. On sedí vedle v místnosti u mýho bratra a dívaj se na tenhle stream a můžou se posrat smíchy z toho, že já ho jdu hledat. Já už na to nemám, já fakt nemám na to, abych tady hrál s Radovanem. Každopádně, díky pane Freemanovec za 100 bitů. Padavan Petr, 8. měsíc řadě, díky, hej, za 8. Dobrý, skurvenej, teď jsem přišel a myslel jsem, že už pojedete Vietcong. No, trošku se nám to protáhlo. A Marku, díky za 11. měsíc, hej, vítej zpátky, díky. To je takový čurák ten Radovan, to je největší kokot, jaký ho jsem kdy poznal. To je prostě, oni mě vytrolili, vole. On je úplně v píči a stejně mě stíhá trolit. Já nevím, jak to dělá. On je prostě úplně v prdeli a stejně mě stíhá trolit, kurva. To je nasazení. Tyba, on ještě žije? Dobrý, už ne. A hele, kdo pak to k nám jde?
Poslali tebe? To je urážka. Co ti řekli, Vito? Postarej se o mě a všechno ti odpustí? Myslíš, že tě potom všem, co jsi udělal, nechají jen tak jít? Ale je pravda, že pitomci jako ty takové věci nevidí. Ale tvůj kámoš Joe tomu rozumí. Že ano, Joe? Co je kurva tohle? Mohl bych se tě zeptat na to sami. Věrnost je zvláštní věc, co vy to? V tomhle biznisu není na přátelství místo. Tohle tě tvůj starý kamarád nenaučil, když si mu v lapáku kouřil péro? Jsi jen skurvený pěšák, Vito. Všichni jste jen pěšáci. Kdy si to uvědomíte? Joe, musíš mi věřit. Myslíš si, že je mi něco po federálech? Nebo po těch starých dětcích v komisi? Používají tě, Vito. Stejně jako tě použil Clemente. Jako jsem tě použil já. Stejně jako tě použil ten zmrd Henry. Zaručil ses za toho hajzla a přived ho do mého domu. A teď za to ty pitomý kreté nezaplatíš. Teď, Joe. Hej, jestli chceš zmáčknout spoušť, tak to udělej. Na co čekáš? Vito. Zastřelíme toho buzeranta. Vzpomeň si, o čem jsme mluvili, Joe. Chceš to všechno zahodit? Udělej to. Dva. Hned. To je ono, Joe. Vidíš to, Joe tě nezradí. Co bojíš se? Jasně, jako já. Tohle tě naučili v armádě? Ty vole, ty koko, ten Joe má bouchačku v tvojí hlavě a první hláška je. To tě naučili v armádě? Píchni mi trochu. Jdu na to, Homer. To všim. Ale to jsem teďka. Já jsem to už říkal na streamu, jaký jsi kokot. Já jsem si to všim. Do prdele. Radovane, ty jsi takový zrádce. Ok, počkej, moment, můžeš, hej, ale nejdřív, Radované, no. Si počkej, protože Modrasil je novej sub, děkuju moc, hej pane, za novýho suba, doufám, že se ti bude tady na streamě líbit, ne, ale Sejus hodil 2k. Tak to, panák, já už to leju. Já nepiju už, já už mám dost, já musím být ready na Vietkonga. Jak nemůžeš? Ne, já už, hele, Radované, už jsme se shodli s chatem, že už jsme nachcaný. Že už prostě no, ten, jméno, to že, máš že ten gameplay stojí za hovno, takže si pij jenom ty budeš píči a já pak odehraju toho Vietkonga ještě v klidu. Jo, to si dneska přeju. Já jsem v klidu, takže ty tak si... Tak já nejdu plnýho... Odrovnej se za Sage, jasný. Ty jeden zrádče. Prý zrádče. Jsem byl jenom bráchy. Já jsem se měl takovou prdel, když tam přišel, ty vole. No. To jsem viděl, no, ty jsi tam mohl pochcat smíchy. No jo, a brácha taky. Tak. Takže, Seiji. Seiji, tej slabko už nepije, ale pijeme spolu na tvoje zdraví. Díky, Seiji, hej, díky. Když to odehrát, teda to finále. Mohl bych to zvládnout. Odstřílíš to, jo? Jo, ale musíš mi trošku poradit. A ty mi poradíš. No, tím. Musíš se krejt a pak střílet a pak se krejt a pak se střílet. Dívat se na minimapu, kde jsou ty animáci, to je jako když hraješ kotko. No jasný, takže ty mi radíš a jenom střílet. No dobře, to zvládneš, doufám. To zvládneme. Jsem celkem na mrtku. No, tak se pojď předvíst. Máš tady finále. Musíš zabít všechny v místnosti, kromě Joea, protože ten je stejný. Okej, 3, 2. To je ono, jestli to dá. Tak hurá na ně! Je mrtvý, že jo? Jo, to je tam další. Zatraceně, zapte někdo ty dva magory! Tě rašuje zase. Jo, je tam naše. Ne, a teď to zbáhne. Ty debile, nemáš šanci! Nemůžeš je všechny zabít! Tak koko, on to teda reloaduje. Stoj se, máš malo životu. To zvládnu. Kontrolem, stoj se, tě zabiju.
Kontrol! Drž. Přebíj si zatím. Ne, vykoukaj, přebíj. Čekej. Vlevo jeden, jo. Ty ses fakt dostanu tě! Co? Už se těším, až vole, ty vůbec neumíš střílet! Na kompu ty prdele, ještě na hodně dělá. Ale co to vlastně chlastáte? D, nějak jsem tu informaci myslili. D. Skvíj se tady za tyhle sty srdeček. Ne. Máš do 12 nábojů poslední. Další práce pro hrobaře. Přebíj si. Dobrý, 30 nábojů v tom snu, pojď. To dáš teďko. Jsou na proti tobě jmené, což na druhou stranu. Ještě druhej na těch schodech. Jo, tohle mi chybí. Připomíná mi to staré dobré časy prohibice. To je kokot. To je on, to je ten smrt. Toho skropek svině. No a běž k němu a rozmrdej ho. Dobrý, dal jsi to. Víš co, Karlo? Posledních 10 let jsem jenom zabíjel. Zabíjel jsem pro svou zem. Zabíjel jsem pro svou rodinu. Zabil jsem každýho, kdo mě vlezl do cesty. Ale tohle... Tohle je za mě. Pěkně mi to. Dali mi nějaký nealko, protože jsem úplně v píči. Doufám, že víš... Já si to vypiju. Ty jsi to dal na first try. Dá si ten kovbojský oblek. Tohle je prostě... Na poslední misi jsem musel mít ten kovbojský oblek, Vojto. Já to chápu, no. A hostové. Přesně tak. Ale ještě nekončí, ještě jsem rád, že to chápaš. Ještě furt není dohráno. Doleju ti. Dolej mi, jsem bude v píči. Co tady vlastně děláš? Neboj se, postaral jsem se o to. Uvidíš. Tak o čem to tam mluvil? O ničem, dal mi jen nabídku, to je všechno. Jo, to mi došlo. Jakou nabídku? Chtěl, abych tě oddělal. Říkal, že ze mě udělá kápa. Dá mi moji vlastní partu. Víš, v podstatě to, co jsem vždycky chtěl. Jo? Tak proč to sakra neudělal? Pamatuješ na těch 5 babek, co mi dlužíš? Tohle je prostě Joe, kterýho bych zabil, proto za to... Já bych ho zabil, já fakt Joe'a zabiju. Za to, co udělal Tonymu. Kýmu Tonymu? Tony Angelo. Jo, jasný, tak to je Tommy. Sorry. Teď už ho nezabiju. No, to bys neměl. On to taky neudělal. Jsem vyhrál jak prase. No, běž už jenom vidí ven. A finále? Už se jenom musí. A co sakra jde?